Salon Aleichem. Šalom Aleichem, dobrý večer. Začneme rozhovorem s vrchním zemským rabínem Karolem Sidonem. Podělí se o své zkušenosti s prodělanou covidovou nákazou. Přiblížíme vám projekt nazvaný Šabat společně, letos vrátíme šabat domů. Jedná se již o pátý ročník projektu, jehož základy byly položeny v Jižní Africe. A pozveme vás na netradiční cestu 10 stoletími historie Židů, kteří se usadili v Čechách a na Moravě. Nabízí ji nová ilustrovaná kniha pro děti s názvem Cha, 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 zasmál se Mordechaj. To je nabídka dnešního magazínu Šalom Aleichem. Při jeho poslechu vás vítá Tomáš Tepfer. Česká republika se potýká s nákazou COVID-19. V posledních dnech zaznamenává rekordní denní přírůstky nakažených, pomalu se plní i nemocniční kapacity. Zatímco virus je na vzestupu, život v Česku je utlumen.